Vážení občané, milí Třebíčané, každoročně se scházíme před budovou radnice na Karlově náměstí, abychom si připomněli konec druhé světové války. Abychom společně oslavili Den vítězství a uctili památku těch, kteří bojovali za důstojný život a za naši zem. Letos je to jiné. Už téměř dva měsíce se nemůžeme scházet ve větších skupinách. Neprobíhají společenské ani kulturní akce, děti nechodí do školy. Ocitli jsme se v situaci, v jaké naše země nikdy nebyla. Čelíme hrozbě, která není vidět. Nákaze novým koronavirem, která se velice rychle z Číny rozšířila do celého světa. Proto k vám nyní nemluvím před radnicí na náměstí, ale pouze takto prostřednictvím naší internetové televize. I přes všechno, co se aktuálně děje, si pojďme společně připomenout konec nejhoršího válečného běsnění v dějinách lidstva, od kterého zítra, 8. května 2020, uplyne už 75 let. V tento den slavíme svobodu a mír. V tento den také s úctou vzpomínáme na ty, kteří se stali obětí válečného konfliktu. Nebyli to profesionální vojáci, byli to sousedé, pekaři i truhláři. Kluci ze sousedství a tátové od rodin, kteří chtěli žít stejně tak, jako dnes žijeme my. Žít v míru, vychovávat svoje děti, bavit se, pracovat. Tihle lidé si svůj osud nevybrali. Přesto umírali mladí a bezmocní v koncentračních táborech i na bojištích. Byly to nevinné oběti, bezcitné a zrůdné nacistické ideologie a zároveň hrdinové, kteří padli za mír těch, jež přežili. Také v naší Třebíči, malém městě v srdci Vysočiny, vystoupili proti nacistickému zlu desítky lidí. Byli to obyčejní lidé s neobyčejnou odvahou a silnou morálkou. Byli to interbrigadisté ve Španělsku, letci, výsadkáři, ale i příslušníci jiných jednotek. V Británii, ve Francii, v Sovětském svazu, nebo účastníci partizánských bojů ve Slovenském národním povstání. Nasadili v boji za svobodu republiky svoje životy, o které mnozí přišli. Hrdinové našeho regionu byli například Karel Holubec, Leopold Pokorný, Jan Kubiš, Vladimír Krajina, Jindřich Svoboda, Jan Habrda, Robert Trojan a další a další. Krutou smrt v koncentračních táborech našli také naši tehdejší židovští spoluobčané, kteří museli zemřít jen pro svůj původ. Vzpomeňme společně na všechny oběti holokaustu. Milí sousedé, i dnes musíme čelit nečekané hrozbě. Neřítí se na nás nepřátelské armády, nevybuchují bomby, nikdo nestřílí naše blízké. Čelíme celosvětové pandemii dosud komplexně neprobádané nemoci. Ačkoliv jsem dalek toho přirovnávat současnou situaci k válečnému konfliktu minulého století, přesto nechci podcenit její vážnost. A především chci vám všem poděkovat. Za to, že jste se neostýchali a nasadili si roušky. Za to, že dodržujete opatření, která brání nekontrolovatelné nákaze. Jsme v tom všichni společně. Nejenom my v Třebíči, na Vysočině nebo v České republice. Novému koronaviru musí čelit celý svět. A musím říct, že nejvíc mě překvapila a velmi zasáhla ta obrovská vlna solidarity, která se v nás všech zvedla. Všichni, kdo mohou, pomáhají. Dává mi to obrovskou naději. Naději, že to zvládneme. Naději, že lidstvo není tak zkažené a sobecké, jak se v posledních letech blahobytu mohlo zdát. Naději, že až nákaza pomine, budeme si tuto dobu pamatovat. Budeme si vážit svobody, přírody, lidské práce, lidského života. Vážení spoluobčané, milí Třebíčané, nechť je nám vítězná válka s německým nacismem nejvyšší výstrahou před ztrátou svobody a důstojného lidství. Hrdinství a odvaha všech, kteří položili v druhé světové válce život za naši svobodu, nechť nejsou nikdy zapomenuty. Čest jejich památce.